Polášková! Polášková! Polášková s číslem 4. Polívková! Na místě třetí. Polívková! Michála Polívková s číslem 13. Hranková! Na místě druhé slečna Hranková s číslem 20. Kolotoč divčích snů a zklamání se znovu roztočil. Po 20leté přestávce. Už dřív jsem chtěl malířem být, svět svůj barvách na pláti být. Soutěž Miss Československo zažila v Ostravě cosi jako obnovenou premiéru a za dveřmi je repríza. Do konce října si dívky mohou psát o přihlášky na adresu Pražského kulturního střediska. My vám zatím nabízíme malé ohlednutí za letošním ročníkem. ...2400 dívek projevilo zájem o neveřejný výběr. Proč jste se přihlásila do této soutěže? Spíš zvědavosti, protože moc mě to zajímalo. Ne? Četla jsem to v Ahoj na sobotě a říkala jsem si, že výšku mám. Mě totiž přihlásil manžel. Maminka vás přihlásila? No mě sem přihlásili přátelé. Dobří přátelé. Teď mi řekněte, jak maminky povzbuzují dcery v tomto směru. Hodně. Třeba mi ušila halenku tady. No, jako napřed a pak vás přihlásila? Ne, ne, to jako až už jsem byla přihlášená. Ona tomu teda sama nevěřila, že by mě někdo mohl vybrat. Pokud se vám dívčí touha stanout na tomto jevišti zdá pošetilou, nabízíme názor ženy, která u nás zastupuje vydavatelství Burda. Hovoří Rakušanka českého původu Hanna Wagenhoferová. Já jsem přesvědčená, že pro celou řadu dívek, které by rády nastoupily dráhu fotomodelek, manekýnek, je toto vynikající příležitost, ve světě to tak je, vynikající příležitost prezentovat se světu. Možnost prezentovat se světu nabízí tato soutěž i velkým podnikům. Využili toho zahraniční firmy Burda a Singer, zatímco naši výrobci a obchodníci o podobný způsob propagace neprojevili sebe menší zájem. Celá ta záležitost je složitá, protože jsme hledali spolupořadatele, organizátory, takže to vlastně bylo tříleté snažení a podařilo se nám vlastně až na začátku minulého roku najít spolupořadatele v Pražském kulturním středisku, později v Cestovní kanceláři mládeže. Dobrý večer, jmenuji se Petra Flanderková a prvním rokem studuju Fakultu žurnalistiky. Děkuji, prosím. Díky. Na rozdíl od televizního finále byla ozdobou krajských kol bezprostřednost. Dobrý večer, jmenuji se Alexandra Staňková a dělám manekínku. Výborně. Dvakrát týdně chodím do kulturistiky. A až se vám bude všechno pnout, tak budete spokojená? Ano. Ukažte mě biceps, já to nevydržím. No, prosím. No, ještě. Dobrý večer, jmenuji se Martina Macalíková, připravuji se na práci stevardky a jsem z Kotvaldova. Vínečko červené, to je bože barva, kdo se ho napije, nebolí ho hlava. Umíte se znemožnit? No já myslím, že jo. Dobrý večer, jmenuji se Michaela Gebertová, živím se jako fotomodelka a občas tlumočím a překládám. A jsem hrozně nervózní. Tak dobře, my vám zatleskáme. Na obnovení soutěže u nás měl největší podíl tento muž. Miloš Zaplezal slavnostně dekoruje Miss Západoslovenského kraje a Bratislavy. Pokud to nejsou žádný špásy, když se na vás valí tolik krásy. Girls, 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 sweet and love.
mohlo vybrat, vždyť to je šílenství. Na můj rok čekají. Jako člen poroty byl v Ostravě přítomen i jeden z organizátorů světových soutěží o titul Miss. Dieter Riesen z Německé spolkové republiky. Also ich habe jetzt hier noch nicht sehr viel gesehen, aber ich muss sagen, das ist hier ganz fantastisch, ganz groß. To, co jsem zatím mohl vidět, bylo ohromné. U nás v Německu jsme poněkud konzervativnější a celou záležitost tolik nepopularizujeme jako vy. Jsou však i státy, kde je volba Miss velkým svátkem. Aber in sehr vielen Ländern wird die Misswahl sehr groß gefeiert. Čtyřiadvacet dívek bylo pozváno k přípravám na ostravské finále. Pět dní posuzovala odborná porota jejich znalosti, společenské vystupování i sportovní, taneční a jazykové schopnosti. Pane doktore, právě že na té zkoušky jsme se dohovorili několikrát, že budeme bodovat. Samozřejmě, že budeme mít příležitost si vyskúšať ešte zajtra na generálke a aj na... Objektivitu poroty střežili zástupci státního notářství. Pretože zajtra sa v opačnom poradí zase tie dievčata vystriedajú. 21 Ivana Christová z Prešova. Číslo 22 Jana Valentovičová. Pět dní stáli svou frontu na slávu. Na večer, který mohl změnit jejich dosavadní život. Číslo 7 Monika Rajsová z Prahy, číslo 18. Podle pravidel jen 12 dívek smělo nastoupit do finále. Do finále, o jehož průběhu byli informováni televizní diváci dokonce i ve Spojených státech. Souřadnice ženské krásy jsou stejné na celém světě. 90, 60, 90. Samotné míry však k určení té nejpůvabnější nestačí, neboť půvab to je také úsměv a krása pohybu. Každý z diváků měl svou představu, která z dívek by měla usednout na čekající trůn. Tak tomu bylo i před 20 lety a stejně jako před dvěma desítkami let, také letos v Ostravě vyhrála dívka z východoslovenského kraje. S jediným rozdílem. Tehdy ji sál vítal potleskem. Zdá se, že jsme poněkud odvykli veřejné konfrontaci názorů, při které právě ten náš může být poražen. A jediná, ktorá zostala z piatich superfinalistiek nemenovaná, Miss Československa 1989, Ivana Christová. Byl jsem strašně zaskočen reakcí ostravského publika. Dneska bylo velice netolerantní, nejen k vítězce, tedy ke královně krásy, ale především k těm 24 báječným hrdinkám, které se této hry a této soutěže zúčastnily. Po dvou desítkách let se do Ostravy vrátilo velké finále a s ním jako členka poroty Miss 1967 Alžběta Štrkulová-Šebová. S čistým svědomím by som nemohla povedať, že som za túto súťaž, protože som na vlastnej koži skúsila, čo je to popularita. A že má aj tienisté stránky. Ale v každom prípade si myslím, že je to možno prvý krok k tomu, aby sa znovu podporil ideál ženy, ideál krásy ako takej. Nemali by sme si totiž upierať možnosť vnímať krásu.